Ahoj, psa, vás je Dr. Rozet s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. Northlands, severské země, hele, nějak se nám tady... Au. Proč ten pes štěká vlevo? Pse, proč štěkáš vlevo? Neříkej, že přijdou zleva. Počkej, když jsme teď teprv... Ježišmarja, když jsme teprv přišli tady. Dvojdušná nás vlna? Co to je za blbost? To ne. To jde, to nemůže být. Ježí, kolik jich je? Oheň mi na prd teďka. Pejsku, utíkej! Dělej, blesku! Wow, čtyři tam jsou! To je blbost! Ty to se nedá přežít. Nejde? Oh my god. Já musím odrážet se pokoušet aspoň, ale... I tak? Oni neutečou, když je... Když je... tohle vlna. Normální útoky... Normální útoky zdrhnou, že jo, ale... Tahle ta super special vlna ne. Prčic, teď mi to zkazilo. Ten útok. Protože jsem mohl zasáhnout těma bleskama rychle po sobě všechny a voní se zrovna to. Ale ten chcípl, dobrý. Ne, on vždycky vyplivne. On je vždycky vyplivne zrovna v tom momentě, kdy ho zasáhnu bleskama. To je špatný, dělej, chcípni už. Já potřebuji opravit ty hradby, než přijde další vlna. No, kurňa. Dělejte, pojďte. Než bude zase noc, i když on by neměl přijít útok, že jo, v noci. Oh my god, co to bylo tohle teda. Tak to bylo něco. Vy máte jenom jeden, a počkej, a už jako přestane být. Už jeden. Oh my. Tak to byl teda masakr. Jojojoj, ty krása, už jsem myslel, že jsme skončili. Počkej, to jsou dvoje, dobrý, tak tady to upgradeujte taky. Musíme teda upgradeovat, to se nedá nic dělat. Co nějaký stromy pokácet tady, jasně, můžeme jeden, dva. To nám možná vydělá nějaký ten zlatáček, či co. Lidičky možná nějaký naverbovat, ale to je, tady je portál. Je možná zbytečný, pač já nemám stejně peníze, abych je mohl nějak zaměstnat, že jo. Ojojoj, to bylo teda. To teda bylo něco. Hoši, peníze, potřebujeme všechny peníze, které máte. Všechno. Vy nic nemáte. Vy nic, jak to, že nic nemáte? Škoda, že si nemůžeme sebou naložit ty prachy z banky z předchozích ostrovů. To by bylo dobré. To by se mi líbilo. Pojď sem, ty nemáš nic, jak to? Lovci, sběrači. Lovte, sbírejte. To je teda ale pěkně hnusná velká vlna, takhle brzo, řekněme, že jo, z toho, z života tady na portálu. Teda na ostravě.
To je hezký, no, to se mi nelíbí. Ale ty blesky nás asi zachránily, no. Blesky ohně. Přemýšlím, jestli nevzít teda teďka tohle a nezautočit na ten na ten portál. Máme jenom jednu jednotku, ale asi musíme, že jo? Dobrý, on má prachy. Nebo on má plný život. Tak. Jsem měl udělat dávno už. Nemůžu plýtvat penězma do prčic. Tak. Odežeňte je. Jsem se vyplýtval dost peněz teda. To je možná útok standardní tohle, ale. Na mě tam šel. Dobrá, obkál zničen. Já jenom doufám, že z toho nepřijde útok teda, ale. To už bych asi nepřežil teďka, nemám peníze. Možná bychom měli jít vyměnit tu armádu asi. Máte ještě nějaký penízky? Našetřili jste ještě něco? Dobrý, jsem přišel o dost peněz teďka, jak mě tam... Jak mě tam masakrovali. Ale teoreticky by útok přijít nevěděl, nebo aspoň na těch předchozích ostrovech nechodil po zničení portálu útok, tak očekávám, že by nemusel ani teďka. Já nemám ani farmáře, že bych postavil farmu. Máme jako štíty nebo něco? Počkej, zkusíme štít. Někteří nemají štíty. Dobrá. OK. Musíme zlepšit taky hradby ještě. Vylepšit asi to hlavní sídlo. To by šlo asi taky vylepšit. To mi vylepší hradby a věže tady, no. To by si žrali lučišníky, protože nejsme ještě moc tak rozšířený. Tady se musíme teďka rozšířit, no, musíme, no. Chceme. Tak pojďme. Pokáce tohle z toho, protože útok nepřijde. Ou! Jo, vlastně odchodí tenhle ten mini útok, jo. Oni uhořej, dobrý. Odchodí tenhle mini útok. Tak, to můžeme vzít z druhé strany. Všechno pokáce, to by mělo jít všechno už. OK, ten jeden, dva stroby tam nejdou pokácet. Ach jo. Tak, co tady? Co je tady? Byli jsme tady za tím portálem? Mám nějaký pocit, že ani ne. Truhla s penězma. Nice. To se hodí. To se vždycky hodí. Co dál? Tady už bude další portál, ne? Někde. No tábor by tu mohl být. Ale koukám, že dlouho nic. Tábor tu je, super. Jeden, druhý a portál. OK, tak to je hodně daleko ten portál, ale ten portál je fakt daleko. To než se tam prokácíme, tak to bude trvat. Proč je furt ta noc? Měl by být už den? Nebo jako co se děje? Nebo by utočili i zleva? To neměli, ne, ještě. To je blbost, ne? Počkejte, tohle už můžete kácet. Nemůžete to kácet už, doprčit z hro, pust mě. Já už, no, hurá. Nechci jít zase doleva. Tak. Pojďme. Pojďme vylepšit asi tu hlavní budovu teďka, aktuálně. A my budeme muset pak vylepšit, nebo se posunout i vlevo trochu. Což bude trošku problém. Možná, tady je ten... Tady je zeď. Dobrá, tady to teďka kácet nemůžeme, pač tady nemáme stejně žádný...
stejně žádný stavaře na téhle straně. A já potřebuju lučišníky, protože nemáme lučišníky, kteří by lovili vůbec. Jasně, to víš, že se mi tam motá pitomej hermit. Já vím, máme tábor, dva tábory jsou vlevo, relativně blízko sebe, ale to teďka asi hrotit nebudeme. Já úplně nevím teďka, jestli utrácet peníze za... Tady ta zeď je poměrně daleko. Jestli utrácet peníze za lepší zdi, anebo radši se posouvat dál. Kvantita či kvalita, to je otázka. Ale asi odpovědí bude kvantita možná. Víc zdí. Tady spíš. A rozšíření a odemknutí dalších budov, že jo? Protože já nemám furt farmáře, nemám berserkry. Jo, no a tady mi to sežralo lučišníky, což je super. Takže ty dva, co jsem naverboval, tak půjdou teďka na věž. To je paráda. Proto se taky potřebuji rozšířit. Aby mi to přestalo žrát tyhle ty lučišníky, kteří jsou schopní lovit. A ten kůň mi přijde, že se furt unavuje do prčic. Díky, kámo. Tak hlavně ty zdi udělejte, hlavně ty zdi. Tak, jsou, dobrý. Můžeme dál vylepšit, za chvilku asi, to bude možný. Teď už na nás normálně budou... Hele, psa by zase unesli, tyhle, kdyby zase unesli psa? Jak by mohli unést psa? Počkej, jak by mohli unést psa? Můžeš vypadnout, hermite? Hermite. Slez ze mě, ty! Pijavice jedna. Jak mi mohli unést psa, teď? Ta velká vlna... Tam mi to neun... Tam jsem... To ještě se mnou běhal. Jo, a tohle mi rozhodně unesou. No, to je jedno. Kašlu na hermity. Jak by mohli unést toho hermita? No to je hrozný. O, co tady dělají tihle? Ty už chodí taky v normálním... Au, to je peněz. Ty už chodí taky v normálním útoku, jako... On jednou majzne a ten... Ne, dvakrát majzl. Dvakrát majzl a ten útočník je mrtvej. Ten můj rytíř je mrtvej. Jo, on možná vyplivil toho... Šmejda, a oni plivou čtyři, normálně plivou tři mimochodem. On vyplivil toho šmejda a nestačil jsem ho zasáhnout tím ohněm a on šel hnedka rovnou na druhou stranu, když mi vzal toho psa, protože ten pes bezbytečně moc doleva. OK. Tak to je dost nepříjemné tohle. Tak pojďme vylepšit tady zeď teda rozhodně asi. A tady pojďme, jsem přišel o nějakého hermita, ani nevím o jakého, a asi mě to úplně netrápí. Tady mi zničili zeď. Moje zeď. Moje zítka. To já nesínu tady vybudovat tu další zeď, to je moc daleko. Když oni to postaví, upgradujou, když to dojdou, to je moc daleko. Do prkínka. Že tady připravíme na další útok na portál, protože se teďka přežil pár nocí a není teda není to žádná sláva. Ty útoky jsou fakt silný teďka a my potřebujeme okamžitě se rozšířit. Já jsem ani nebyl schopen... Já, počkej, připravíme, zautočíme rovnou. Já jsem ani nebyl schopen jako dojet na konec ostrova, abych věděl vlastně jakoby na jaký straně máme molo. Jo, na jaký straně ten portál ve stěně, takže... To se mi taky nepodařilo takhle to obět a zjistit, kde to je. Bohužel. Takže teďka musíme se rozšířit. Já potřebuji farmáře hlavně udělat, abychom měli. Tady zautočíme na ten portál, co tady je. Ještě než přijde vlna, protože ty vlny už sebou nosej, nebo už tam je s nima ten jeden velký hnusný parchant, který plive ty démony. A to se mi fakt nelíbí. Jo, dobrý, OK. Když jsem na to přišel. Vyvolat tu armádu vlastně ve vzdálenosti, kdy ty lučišníci ještě nemůžou střílet. A ten rytíř tam doběhne jako první. A on to masakruje fakt hodně.
těch pár jeho útoků zvládnou vlastně sami v podstatě zničit půl portálu. No a ten zbytek už se takhle relativně snadno dostřílí, takže to je super. Tak dobrá, tak to je taktika zvolená. A teď budeme doufat, že na nás nic nezautočí, hlavně, to by bylo nemilé. A musíme se rozšiřovat. Já teoreticky, já jsem schopen vlastně zjistit, kde bude na jaký straně molo. Já mám způsob, jak to udělat. Aha. A to, že upgradeuju tuhle hlavní budovu na maximum. A na té straně, na který je bomba. Ne, já jsem si prohodil to samý zpátky. Tyhle, tohle je způsob debilní, jsem přišel z leťáky. Ježiš, to je debilní způsob. Na který straně bude bomba, tak to ukazuje tam, kde je ten hlavní velký portál, že jo? Mhm. Víte, co by mě ještě jako docela zajímalo? Jo, tady, hurá, farmáři, konečně. Takže potřebujeme jednoho, druhý, dobře, já se obávám, že brzo skončí. Ona přijde ta vlna, ale to já zvládnu ohněm jenom. Že brzo skončí léto a nastane podzim a že se blíží zima. Takže to bude velmi, velmi nemilé pro mě. No, tady už jdou. To jsou ty obyčejní základní akorát. Ty můžeme zabít ohněm jenom a bude hotovo. Na ně není nic special potřeba. Ty uhořej, dobrá, a rovnou tady hodíme pokácet. Tak, aby se nám tady rozšířilo lovné území. Musíme se najíst. Tak, tady to možná, já nevím, jestli to chci vyupgradeovat ještě jako navíc. Co? Chci? Chci jet pro lidi rozhodně. To chci. Pojedeme pro lidi. Tady. Tady jsou vlevo lidi, takže pro ty si zajedeme. A to by měly být čtyři tady zase, já už jsem tady byl. Ale to už by mělo být zase nějaká doba, takže čtyři se mi tady vyrobili. Vyrobili. A máme zase nějaký lidičky. To je dobrý, tady dlouho nic, tady je ten mount, ale tenhle ten je fakt asi super. Nebo jako nejlepší zřejmě, bych to tak viděl za mě. Já to nemůžu stále kácet, jako co děláš srandu, ne? Ty už jsem pokácený. Ty vole, to je... OK, jeden můžu pokácet a ten druhý mi to nedovolí. No to je pitomý. To je pitomý, to vám teda povím. Takže jo, to bychom měli teda čtyři nový lidičky. A... Už by to chtěl stavit portály nějaký, protože to cestování už je docela náročné. Vždycky se u nich zastavím, oni mi vyhodí třeba tři peníze, vezmu je a rozeběhnu se pryč a najednou vyhodí čtvrtý peníze. Tak to je, už se nevracím. Nemůžete mi to vyhodit naraz. Tady je útok! Jesus. Potřebujeme tohle. Ty útoky, ty se dají zvládat relativně snadno, protože díky tomuhle koni je můžete takhle odrážet neustále. A stačí je odrážet do té doby, než je den a oni pak utečou. No, jakoby u těch běžných útoků je to v pohodě. Horší je to u vln. U těch rudých měsíců prostě, nebo... Tam je to blbý, protože ty neutečou, když se rozední. Protože se nerozední. Takže tenhle ten za chvilku zdrhne. Ale ještě stihne, samozřejmě. Au. Zab ho, ne? Ty jo, nezabíjel. Ještě stihl vyplivnout šmejdy, tak to je úžasný, děkuju. Tak pojďte to postavit, hoši, zpátky. Někdo nemá, nemáte peníze. A ty, počkej, ty farmáře mi to zabilo? Nezabilo, tady jsou lidi. Už jsem se lekl. No, ono by to chtělo se rozšířit dál asi, že? Tady. Chtělo. Tak pojďme. Chtěl by to pokácet i tohle, ale to už by bylo moc na ty stavaře.
To už by bylo moc na té štavaře. Počkáme, až sem přijdou, postaví ty první zdi a... No to bude trvat asi dlouho. Dobrý, jsem ulovil dvě veverky. Tvorová síla, tvorová moc mi dala. Mi dala penízky ze dvou veverek. Já mám málo stavařů do prčic, to je hrozný. Oni běží až teďka. To je ještě horší. Ach jo. Dělejte. A teď navíc oni běžejí, protože a už běžet nemusí, protože tyhle dva už to jdou upgradeovat, takže ty dva, co jsou vlevo, tak zase běží doprava a zase budou chybět vlevo a úplně mě. Tahle hra. Čím víc jí hraju, tím... Hra je super, ale občas mě dokáže pěkně frustrovat. To byly jenom tři blesky? Může zapálit? Nemůže zapálit, ok. Šup, musíme tohle, to musíme. A? To je zlaťáků. Jsme ulovili pár zlaťáků. Doufám, že sem nepůjdou zleva. To mi přijde, že tady udělali jako trošku nešikovně, že máte vlastně tyhle ty budovy, kde děláte štíty, tak je máte jak vlevo, tak vpravo. A jak už to tak u... Ježiš, oni už běžej! Já jsem to ještě pořádně nevylepšil. A jak už to máte u Stellaris, tak spousta věcí, co máte vlevo, tak... máte vpravo, že jo, tak je to jako exkluzivní, to znamená věci, budovy, co jsou vlevo, se využívají jenom vlevo a budovy, co jsou vpravo, se využívají jenom vpravo. Ale, půjde za mnou? On jde za mnou normálně. Ale ty štítové budovy, což je blbý, protože já teďka, když ho odrazím doleva, když kolem jeho projedu, tak mě... Au. Jo, ale on neutočí na ty budovy. Aha, já můžu narážet doleva a on neutočí na tu budovu. Ty budovy, co jsou vlevo, tak by měly být jenom pro vojáky, co jsou vlevo. A budovy, co jsou vpravo, tak by měly být jenom pro vojáky, co jsou vpravo, že jo? Jenže to tak není. Už těch šítů. Oni... dělej tak jeden. No, hurá. Oni i přes... I přesto, že třeba koupíte štíty v budově vpravo, tak běžej vojáci, ne, to je vlna, oh my god, ne, tak běžej vojáci zleva, aby si je vzali. Což je dost takový jako pitomý. Jeden zlaťák! Dělej, nažer se koňů, máš trávy tady. Prčice, já potřebuju okamžitě lučišníky. A hlavně potřebuju... A ten Ježíš, ten farmář, on nemá kde farmaři, protože ta farma je úplně na dvě věci, že? Máte peníze? Máš peníze? Dobrý. Potřebujeme vylepšit tu... Tohle. Ježíš, tady nejsou stavaři, že? Protože všichni odběli napravo a od té doby se nevrátili. Já tohle mě to... Jo. To je super. Takže já to nevylepším. Oh my god. Kde jsou ty lučišníci odsaď? Kde jsou všichni ty lučišníci odsaď? Tady bylo spousta lučišníků. Mě zabili? Teď přijde ta obrovská vlna a to je špatný. Uh-oh.
A ona hraje už ta hudba. Což minule hrála, když už na mě útočili. Ale tady nikdo není. Že by útočili zprava? No. Nemám peníze, nemám hradby, nemám lidi. A já nevím, odkud na mě útočej, že jo? Tohle to nejhorší, že nevíte odkud, jako. Oh my god. Asi zprava. Najednou útočili zleva, tak teď budou asi útočit zprava, nebo já nevím. Ne, až teďka jdou, jo? Až teďka vyslali vlnu, nebo co se děje? A vypadá to tak. Štíty. Ještě jeden štít můžu. Takže tady ještě jeden. Hlavně ať nejdou z jiné strany. Wow. Jsem nestihl postavit ten portál, abych ho mohl využívat k přesunu. Jo, vlna jde odsaď, ok. Au, nechte mě bejt. Dobrá. Se nám nějak podařilo trošku zbrzdit. Ještě oheň, dělej, ještě oheň. Blesky! Zapě! Ty kráso. Já nemá smysl je posílat dopředu, protože oni tam umřou. Au, já nemám peníze. Nemá smysl je posílat dopředu, protože oni tam umřou a to mě bude stát mnohem víc peněz. Vy utíkejte, ne? Jesus. Bacha! Kolik jich tam je? Tři? Zdá se, že jo. Au! Ne, jsem bez peněz. Ohoho. Mi vyrazí tu korunku a jsem v loji. Peníze. Peníze! Farmáři. Tři, ty vole. OK. To není dobrý. Utečte! Tam stojí jich zhrů. Se tam brání blbouni. Nejhorší, že tihle neutečou. Tihle velcí ty obři. Když se rozední. Abych na ně zautočil, ty bláho, ale já nemám... Když mě majznou, tak je po mně. Když mě mazinou, tak je dost možná po mně. A po mně určitě, když mě zabijou tihle. OK. To jsme zvládli. Nějak jsme to zvládli, nevím jak, ale nějak, ano. A ubránili jsme se. A jsem tu zase úplně bez peněz. No a tohle bude pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Kingdom to Crowns DLC skoro mrtvej DLC Northlands. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště a ty vlny tady chodí čím dál tím častěji a to je dost nechutný. Potřebuji rychle penízky. Penízky. Nemáte nikdo penízky? Nemáte, okej. Okay.